Hele, podívej! Kvěrka, doli pro sebe. Tak, to je ono, do lajny. Dobře! Dobře, kuty! Dali balóny. Pěkně balón. Tady zahojuju ten balón. Prohlávám, že tam točí, veš. Prohlávám, že tam točí, veš. No, tak to prostě, to prostě víš. To prostě vyskrkuje, veš. Teď lepší ten balón do ty nohy. Jo, jo. Dva Jirko, jak tě můžu takhle odbět? Já napsala. Pojď, vytáhni to ven. Hele, dej ti standa. Ale kurva, tamhle má standa. To stojí. Pravá, levá se mi. Trenére, co to je nastanej?
Pokud je tam. O to trochu dobávají, tam je pár, na udržení. Ty vole! Ne, ale výborná!